Čau, já vás zdravím od nás z Liberce a právě se chystám na akci Párky a káry do Příbrami. Blbej název. No, nicméně polovina z vás mě zase vyhejtuje, že se v tomhle videu nebudu věnovat kamionům, ale já se nechci pořád věnovat své práci a mám taky i jiný koníčky a chci si od toho taky někdy odpočinout. Takže se omlouvám těm, který tohle nezajímá, a těm, který to zajímá, budou tam super sporty, dáme sprinty, jedu tam zase s Martinem s nejrychlejší Teslou, na kterou jsem dělala recenzi a trailer na ní, a jdeme jim to tam s tou Teslou asi natřít. Určitě. Už jdu pozdě, takže vyrážím, nasedám k Martinovi do Tesly a frčíme tam. Jaký je rozdíl mezi R8 a RS8? Nic, RS8 neexistuje. RSK 8 existuje? RSK 8, jo. Ty vole, jak jsi chrochtána, jo. Jo, ale nemůže ten Martin nic taky říct. Já jsem se to dozvěděla taky až teď. je to úplně nejslabší R8, která kdy byla vyrobena. To je V10 nebo V12? Ne, to je V8 právě. V8? No, to je 8 válec, no. No nepovídej, já myslela, že no. R8 se nedělají V8. Dneska už ne, dneska se dělají jen 10 válce vidlicové. No právě. Ale tohle to byla ještě ta původní verze, se dělali 8 válce, 4 dvojky. Aha. No, takže to je nejslabší R8, která kdy je. Ale mě to zase nevadí, protože já to mám radši, když to je z těch zatáčkách dobře. A to jako fakt je dobře zatáčka, to je zatáčka. Jasně. A že to má takovýhle nasranej zvuk, to je, nějak dodělávaný? Ano, jo, tam jsou jakoby závodní svody, ale jako z výroby, ale víš. Jasně. Oni tam dávali trošičku jiný, protože oni to dávají ještě do reštisky ten motor. Má nejkrásnější světla na světě, tohle auto. To je prostě kočka. Ne, to je. Seš to?
to je péče s láskou. No, to je úplně maximální. Péče. Oběma rukama, dvouma hadrama. To jsem ještě nikdy neviděla. A máš jakoby azijské umění, víš? Ano. Taková capoeira trošku. Tomu se říká láska, baby. To bylo umyté jenom na hrubo. Ty vole. Takže káry jsou domytý a můžeme jet. Takže krásná Tesla. Sakra to bude den. AMG, Audi R8 a velí tomu Lamborghini Huracán. Performante. Si. Za náma Type R. Za náma Type R. Ještě se za ním nevedete. Přímo stabilizátoru. Takže ještě jednou, teď natřeme prdel. Maseraty? Maseraty. Máme ho vedle sebe, jasně. Nejdřív S7, S4, teď Maseraty a pak už zkusíme někoho, řekněme, konkurenceschopný. Jasně, to by měl být například kdo?
No tak tady to AMGčko vypadá úplně marně a po případě, nevím, třeba se tady najde nějaký odvážlivec od Ferrari nebo tak. Jasně, Ferrari. I když oni by si zrušili ten diferální fakt. Nemá to cenu natáčet dobře. Nevím, já na to nekoukám, ale už to nemá cenu, jak brzdím radši dřív, ona je těžká. Ale přes 200 určitě ne. Čtvrt míli to má za 10,4, no. Tak já nevím, no. Nevím, já se na to zkusím teď podívat. Dobrý, tak mi pak řekneš. Jasný. Jo, takže kdo si na nás troufá? Nějaký BMW M5. M5 tady píšou. Se 15 a 1000 Nm, 2,5 vteřiny, co ty? 740 a 950 Nm. Tak to by mohlo být vyrovnaný. A za 3. To by mohlo být. Ty vole. Konečně soupeř. Takže stovka za 3, takže papírově by se měly být rychlejší, ale borec teda taky jako velký výkon, takže ano. Konečně, ano. Blížíme se. Takže se domluvíme, že až se dotknou ty dlaně sebou, tak vyrazíme. No, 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 prostě, že to jako není jednoznačný. Takže až úplně takhle, tak vyrazíme. Každý sprint ubere zhruba 9 km dojezdu. To je dobrý. Můžeme jezdit ještě 372 dělo na 9. Takže poprvé se zapotíme. Ne. Respekt. Je dobrý teda. Dobrý. Na tom displeji i vidět, jak se řadíme na sprinty. A já teď schválně budu natáčet rychlost. Já jsem pomolil. 140 max. Já jsem pomolil to. Plyn. Protože to bylo zbytečný tyček. Ještě jednou chce. Já poslal launch control ještě jednou. Já taky. Tak já jsem asi stál stát. Dobře, tak dáme ještě jednou. Já vím, že dostanu, jenom bych chtěl vědět o kolik. Pohodě, není problém. Jo, více jak 150 nedáváme. 154 a já jsem ještě taky ubral. Já mám prostě vždycky jako strach, že to nedobrzdí. Jasný. Takže jedeme zpět domů, já jsem z té akce úplně celá rozcuchaná. Trošku mimo, ale bylo to výborný, já jsem úplně totálně vyřízená. Za mě to bylo taky dobrý. Jo, byl to dobrý den. Divoký, počasí vešlo, všechno super a těch aut všude kolem, ta atmosféra, co tam byla. A nebuď skromná, jako hodně lidí tě poznávalo přece. Měla jsi tam hodně fanoušků. Pár jich tam bylo. Nebuď skromná. Jo. Konkrétně jeden tvůj fanoušek přál vlastní Lamborghini, že? Ano, to mě taky překvapilo, jasně. Zdravím, jestli se díváš. Pravda, no. Jinak, pojďme si to trošku jako shrnout, ano. Tak koho jsme dneska porazili? S4, tak se dalo čekat. Pak tam bylo Maserati, já nevím jaký, ale hezký zvuk mělo, tak ten se vůbec nechytal, to ta S4 byla rychlejší. A hře byl samozřejmě ta M5 a podle mě jako to nebylo jako standardní, podle mě to mělo jako upravený. Říkal, že měl 740 koní a 950 Nm. No. Takže ten teda jako dobrý, ale stejně jsme byli rychlejší. Ano. Takže jako dobrý, Tesla furt drží špici nejrychlejšího auta,
A chtěl jsem říct, že kdybyste náhodou třeba vy měli, diváci, nějaký silný vůz a mysleli si, že by to mohlo být rychlejší než Tesla, tak my strašně rádi tady s Radkou přijedem a můžeme to natočit a můžete mě porazit. Takže budu se těšit. Ano. Zaprasený. Jo, máš pravdu. Napřes ty brýle nic nevidím, víš?